Dobrý den. Vítejte u podcastu, který jsem pojmenoval Ad hoc podcast. Vznikl z důvodu toho, abychom přiblížili primárně energetickou komunitu, a to jednu konkrétní energetickou komunitu. A to tak, že s dvěma hosty, mám tady Magdalenu Chytrovou, manažerku Masky Sdružení Růže a předsedkyni Enercom Růže. Dobrý den, Magdaleno. Dobrý den, já vás zdravím. A mám tady Adelu Pixovou, koordinátorku Enercom Růže. Dobrý den. Dobrý den, Adelo. Jsem rád, že jsme se tady takhle sešli. Tento podcast je podpořen mezinárodním projektem Energecom nebo Energy.com. A co dneska zazní, co můžete čekat? Co je to energetická komunita? To je základní otázka. Jak se vytváří energetická komunita? Jak se k ní připojit? Jak funguje? A třeba jakou má budoucnost? Tak otevřeme to první otázkou, takovou jednou z těch obecnějších, ale dostaneme se i ke konkrétním příkladům, a to takže i ke konkrétním příkladům, které mám já ze své vesnické praxe. Ale co je to, asi na Magdalénu první otázka, co je to energetická komunita? No, to není úplně jednoduchá otázka, ale můžete si ji představit. Teďka, jestli poslouchá někdo z odborníků, tak si teďka vypněte zvuk, aby jsme vás nerozčilili. Tak je to v podstatě... A vy, kteří nejste odborníci, tak zůstaňte. Samozřejmě. Tak si to můžete představit tak, že si můžete sami vyrábět energii, třeba ze sluníčka, a to, když si sami spotřebováváte, ale zjistíte, že ji máte hodně, nemáte baterku, kam byste si ji mohli uložit, tak ji můžete poslat do školy, sousedovi, anebo třeba do hospody. To je velice rychle a jednoduše řečeno. Hodně se to řeší poslední dobou. Jak vlastně vznikl impuls nebo potřeba založit ve vašem případě energokomunitu? Když to zkrátím, můžu říkat energokomunita? Určitě můžete. Tak ta potřeba vznikla asi před 3 lety, my už jsme byli založeni v roce 2022 a vznikla z iniciativy místní akční skupiny Sdružení Růže v podstatě na národní úrovni, protože masky jsou po celé České republice, a když přišla zdražování energie a jakýsi lockdown, tak vlastně vznikla potřeba věnovat se i energii, a protože masky jsou jakýmisi nositeli těch inovací a novinek do toho území. Ještě mi řekněte, Magdaleno, Maska Sdružení Růže, co to je? Jo, tak Maska Sdružení Růže, tak je to místní akční skupina Sdružení Růže. Budeme říkat Maska, aby jsme věděli. Maska, to ano. Jasný, ale Sdružení Růže, a co to je za místní akční skupina? Tak je to vlastně jakýsi spolek, si můžete představit, kde jsou obce, podnikatele, neziskový sektor a fyzické osoby a zajímají se o rozvoj toho regionu na tom daném území. A proč Sdružení Růže? Protože my máme ve svém území 620 obcí a všechny nějakým způsobem měly ve znaku ružomberskou růži, tak proto Sdružení Růže. To je krásně řečeno, už si to představuju, růže mám rád. No a zpátky teda k tomu vzniku té energetické komunity, kdo byli hlavní iniciátoři a jak vlastně na to reaguje veřejnost? Tak to jsou 2 rozdílné otázky. Ano. Položil jsem 2 otázky. Kdo vlastně byl tím iniciátorem, tak řekla bych, že to byla asi národní síť, protože se tu otázku začala zajímat a my jsme ji chtěli dostat do toho území, protože si myslíme, že soběstačnost je důležitá, ať už ekonomická nebo sociální, jakákoliv jiná. A když si můžeme tady vyrábět potraviny a sami si je spotřebovávat a prodávat, tak proč bychom si nemohli vyrábět energii a tady ji sami spotřebovávat a nebýt závislí na velkých distribučních sítích a na dodavatelích energií. Jak reagovala veřejnost? Nebo jak reaguje veřejnost? Tak sami víte, že komunitní energetika je v plenkách a všechno, co teprve začíná a se rodí, tak má určité porodní bolesti. Tak i tady samozřejmě nějaké jsou, ale protože my věříme v tu ideu té energie a v tom, že to máme jako v tom našem území dál šířit, tak věříme, že i přes ty porodní bolesti to dopadne dobře a vyroste z toho zdravé, silné dítě, které bude odolné vůči všem a všemu. Mně se líbí, jak jste pozitivní, to je skvělý, to tak má být. Ale stejně, co bylo v těch začátcích nejtěžší? Vy jste spolek založili v roce 2022, to už je 3 roky zpátky. No, řekněte. No, tak já šla byste do toho znovu?
To je těžká otázka, zákeřná, šla. Dobře, my tady s Adélou a ještě s dalšími lidmi věříme v to, že energie je pro odvážné a my se snažíme být odvážní za všech okolností a v čem máme největší asi potíž je legislativa a to bude do budoucna podle mě jako to je velký oříšek a to vám určitě řekne víc Adéla, protože je na to lepší odborník než já. Takže to je to legislativní a pak samozřejmě přesvědčit ty lidi, protože jsme na jihu Čech a Jihočeši jsou, teď to nevím, abych je neurazila, musí si na to přijít sami. Máte pravdu, jste řekla krásně. Takže Jihočeši na to, jo, můžete určitě, Jihočeši na to musí přijít sami, takže je potřeba je přesvědčit a můžete je přesvědčit jenom tím, že jim to budete ukazovat a že si to budou moct sami vyzkoušet, že to opravdu funguje. No, tohle jsou všechno obecné věci. Vy jste to na začátku zmínila, ale ještě se vlastně zeptám, ale teď už na konkrétní záležitosti. Co vlastně Enerkom Růže může přinést, to rýmuje, může přinést obyčejnému člověku, který má, když to řeknu úplně jako jednoduše, na střeše soláry. Tak když bych to měla říct jednoduše a zkráceně, pak bych předala slovo asi Adele, ona vám to řekne určitě lépe než já, tak je, že zlevnění elektřiny, ušetření peněz a nebýt tak závislý na dodavatelích energie. To znamená jakousi decentralizaci, respektive soběstačnost a nezávislost na velkých hráčích. K těm velkým hráčům se jistě dostaneme. Adélo, co vy byste dodala? Tohle říkala Magdalena Chytrová, teď tedy Adéla Pixová dodává. Jestli teda chce dodávat. Já bych možná ještě dodala, že my se snažíme vytvářet i nějaké jako poradenské zázemí, takže my i k těm členům nechceme přistupovat jenom jako k jakýmsi klientům, kteří si s náma nasmlouvají. Takže můžete poradit i těm, kteří do toho ještě ani nevstoupili a ještě ani vlastně nevyrábí elektřinu. Určitě, přesně tak, jako na to jsme zaměření. Vlastně tady tu myšlenku té energetické komunity a sdílení dostávat mezi lidi, protože je to něco poměrně nového v českém prostředí, ještě 10 let to bude něco poměrně nového, ale... Ještě 10 let, jo. No, tak si vemte, kdy montovali soláry v zahraničí, kdy to přišlo k nám a kolik lidí dneska už něco jako ví o sdílení, byť ty soláry má. Jak moc rychle se do toho vrhají. Ví o tom tak málo jako třeba já, ale proto tady dneska sedíme. No, a myslím si, že ještě jako ty další věci, které když si řeknete, jo, sdílení super, do toho a začnou na vás jako postupně vyskakovat, co teda musíte ještě podstoupit, než začnete sdílet, tak ty věci tam jsou a my těm lidem chceme pomáhat, aby tyhle ty bariéry se jim překračovaly snáš. Teď mě napadla úplně věc, která mě s tím souvisí. Jak velká je to byrokratická, nebo jak velký je to byrokratický proces? Asi velký. Tak pokud, nebo řeknu to jinak, u nás máte asi 3 možnosti, jak sdílet elektřinu. Jsou to bytové domy, což je jako naprosto samostatná nějaká frakce a tou my se úplně jako nezabýváme do detailu. To by fungovalo třeba v Praze. Jakýkoliv ale pokud já vím, SVJčka, tak v Praze žádná taková, ale zatím energetická skupina není, že? Já si myslím, že jsou to jednotky. těch družstev, které se do tohoto zapojují. Okay. Potom můžete sdílet jako energetické společenství, což je Enerkom Růže, a nebo jako aktivní zákazník, což je asi nejběžnější. Tam už jsou, bych řekla, nějaký desetitisíce registrovaných aktivních zákazníků u energetického datového centra. Pokud jste jako aktivní zákazník, je ta byrokracie naprosto jednoduchá. Tady musím říct, že opravdu se to snažili nastavit jednoduše. Vy, co jedině potřebujete udělat, a to v každém případě, pokud se zapojete do sdílení, tak s energetickým datovým centrem uzavřít smlouvu o přístupu k datům, vlastně vašim údajům o výrobě a spotřebě a zaregistrovat tam svoji výrobnu a potom už jenom registrovat odběrná místa. A k tomu už nepotřebujete vyloženě žádnou složitou byrokratickou činnost. Když jste společenství, tak musíte začít tím, že jako společenství máte nějaké svoje stanovy, registrujete se nejdřív ve spolkovém rejstříku,
potom se registrujete na Energetickém regulačním úřadu. Tam ten proces schvalovací musí projít jejich postupy, právníci se na to musí podívat, jestli opravdu splňujete požadavky na energetické společenství. A pokud tohleto proběhne, tak potom se můžete registrovat jako společenství u toho elektroenergetického datového centra. EDC, můžeme říkat zkráceně možná už. Jo. No mě teď napadla jedna věc. On je teď, tuším, od nového roku nový zákon, je to tak? O tom komunitním sdílení, ten byl schválený Sdílet se dle zákona může už od července loňského roku. Takže už někdy od července se mohly začít registrovat místa odběrná a výrobny. Znamenalo to, že od srpna někteří už mohli začít sdílet, pokud by byli poměrně rychlí, ale spíš většina až jako od září. Já tím mířím k takovému tomu novinářskému zjednodušení, které se v tomhletom kontextu vždycky používá, a to je, že si můžu sdílet energii, kterou si vyrobím na chalupě do bytu, kterým bydlím přes zimu, jo, dejme tomu. Je to tak? Přesně tak. Tenhle model, to je ten aktivní zákazník. Vy máte někde výrobnu a máte nějaké odběrné místo, ani nemusí být ve vašem vlastnictví. Jde o to, jestli se domluvíte s tím člověkem, který to odběrné místo vlastní, a schválí vám to, že vy si ho registrujete jako to odběrné místo. A vůbec se tady neřeší ani vzdálenost kilometrová, ani jaký vy vlastně mezi sebou máte ten vztah, jestli se jenom znáte, nebo jste rodina, nebo je to vlastně nějaký jako obchodní vztah. Tady to se vůbec neřeší. Je to opravdu jenom takhle jednoduché. Mám dvě otázky, ale tu druhou si nechám na potom. Ta virtualita té energie a toho, jak to, že když to někde vyrobím, tak to můžu jinde použít. Jak to je zprocesované? Když se zeptám úplně jako úplnej like, jsou na to aplikace? Nebo jak to jako si to mám představit, že to funguje v té praxi? Tak sdílení si představte opravdu jako čistě virtuální věc. Ta elektřina, kterou vy vyrobíte ve výrobně, tak vám vstupuje do té sítě, která je přes to celé území naše, v tom místě té výrobny. A vůbec to neznamená, že ty elektrony, které vám tam se rozpohybují, tak doputují až do toho odběrného místa v místě té spotřeby. Takhle to není. Je to opravdu čistě virtuální věc. Ale aby se to mohlo vyhodnocovat, to, kde se kolik vyrobilo a kde se kolik spotřebovalo, tak tady k té potřebě vzniklo to elektroenergetické datové centrum, což je, když si to představíte, jako obrovský počítač, který bude mít přehled o všech těch zaevidovaných výrobnách, takže když si vezmeme aktivního zákazníka, ten si zaregistruje nejdřív sebe, potom si svůj výrobny. Ten počítač je? Takeřná otázka, já vím, ale... Tady ten počítač vznikl díky 3 velkým hráčům v energetickém prostředí, což je ČEZ, EGD a Pražská plynárenská. Jasně. Tak jste mi to vysvětlila. To znamená, ano, přes ten počítač, kde bude teda jakýsi program, který to všechno bude sdružovat, a přes ten samozřejmě se to bude propočítávat a dejme tomu předistribuovávat. Říkám to dobře? Nebo jak to říct? Možná vyhodnocovat, protože ono sdílení, zase to je ta další věc, abyste si to měli představit, jak to funguje v reálném čase. Musíme počítat každou 4 hodinu. Každou 4 hodinu, co se vyrobí, tak v tu chvíli se vyhodnocuje, kolik se, říkáte, předistribuje nebo přesdílí na ta odběrná místa. Může se stát, že ve výrobně se vyrobí 10 kWh během té 4 hodiny, a odběrná místa spotřebují v součtu těch 10 kWh. Ale může se stát, že jedna výrobna spotřebuje 2 kWh a jedna jich spotřebuje třeba 20. To znamená, že to, co jim bude chybět, si zase vezmou z té sítě. Může se stát, že jedno odběrné místo spotřebuje 2 kWh, druhý 1 a 7 kWh je volných. To znamená, to jde zase do těch takzvaných přetoků, tak jak je známe, a prodáváme je do sítě. A tohleto EDC musí každou tu 4 hodinu vyhodnotit, kolik se kde vyrobilo a spotřebovalo. Je tam jedno usnadnění pro všechny ty zapojené do sdílení, že vy na své faktuře od obchodníka uvidíte, kolik vlastně jste načerpali z distribuční sítě a kolik vám bylo nasdíleno a kolik tomu obchodníkovi v reálu zaplatíte. Takže vy jako odběratel, který odebíráte i od někoho v rámci sdílení,
takže je vám nasdílená elektřina. Nemusíte úplně řešit, kolik vlastně si to nějak přistupovat do toho centra, počítat a tak dále. A stejně tak jako vy jako výrobce, který dodáváte někomu sdílíte, tak zase tato data na té faktuře uvidíte. Nicméně, pokud byste chtěli mít lepší přehled, aktuální, nečekat na faktury, tak do toho EDC můžete přistupovat, tam právě vám k tomu slouží ta smlouva o přístupu, vy ta data můžete vidět, myslím si, že tam minimálně s denním zpožděním, aby to byla ta ověřená data, ale tady musím říct, že ještě budeme asi doufat, že se tady to prostředí zlepší, tak aby ta data byla přehledná, protože momentálně, co vy jste schopni vygenerovat, tak je jednoduchá tabulka CSV. Už jenom to, že pokud máte do 10... Takže chtělo by to aplikaci. Aplikace by byla skvělá. Byly by skvělý některé funkcionality, které zatím nejsou. Vy můžete mít v jedné skupině sdílení 11 EANů, to znamená, když máte jednu výrobnu, což je vlastně v podstatě povinný, jinak nemáte z čeho sdílet, tak můžete mít až 10 odběrných míst. Ale vy nejste schopni třeba si je vůbec pojmenovat. Takže vy si musíte vést souběžně nějakou tabulku, kde máte přehled EANů, jestli to je dědeček, tatínek, soused, tam to je kamarád a tak dále. A tohleto všechno, Adélo, vy vlastně můžete pomoct těm zájemcům zprocesovat, nastavit a možná pomoct jim se i v tom jako orientovat, předpokládám. Od toho to energetické společenství tady je, že jo, chápu to asi dobře. Začali jsme se o tomhle tématu bavit v souvislosti s tím sdílením té energie mezi mými dvěma, dejme tomu, místy, mezi chalupou a bytem, ale v té komunitě se to dá dělat i jinak, že jo, můžu nasdílet energii sousedovi, anebo, to mě zaujalo, do hospody. Jo, máme takovou jednu... A proč do hospody? Jo, to mě taky zaujalo. Jsme se o tom bavili před chvilkou, teda než jsme šli do studia, že třeba v té hospodě pak může být levnější pivo. Přesně tak, protože máme takovou zkušenost z jedné rakouské obce, Stanz im Mürztal, a tam opravdu si vytvořili i vlastní virtuální měnu, takzvané tokeny. Ty výrobci za dodávanou energii dostávali tokeny a pak si za ty tokeny mohli třeba nakoupit v místním supermarketu anebo si došli na pivo. Šel za tokeny na pivo, to je dobrý. To mi přijde fajn. Pak bych samozřejmě sdílel energii do místní hospody, která třeba patří obci, provozuje její nájemce a takhle by to mohlo fungovat. Tím se ještě dostávám možná i k druhé věci. Teď se bavíme o komunitním sdílení, ale ono důležité je i to komunální sdílení. To znamená, že mě z logiky věci z toho vyplývá, že asi nejvíc v tuhle chvíli by tomu mohly být nakloněny obce, které si tu energii vyrobí a sdílí si ji mezi jednotlivými budovami nebo provozy, které mají. Nebo obec, nebo i menší město, předpokládám. Přesně tak, jak o tom mluvíte, tak to je opravdu komunální, protože se to týká čistě té obce a nevstupují do toho už žádní jiní hráči. A v tom případě je to vlastně nejjednodušší. Pokud si to ta obec takhle nastaví, má výrobu, vyrábí, má soláry na střeše školy, na střeše obecního úřadu a já nevím, kde všude možně. To znamená, může si tu energii tak jako rozdistribuovávat po celé té obci, tak jak potřebuje. Třeba na veřejné osvětlení? No a to je právě to, kde ty limity té komunální energie jsou, nebo vůbec i toho, když máte zapojený do sdílení jenom fotovoltaické elektrárny. Naše vize našeho Enercomu je mít mezi výrobci a dodavateli té energie i nějaké stabilnější zdroje, jako třeba bioplynovou stanici nebo malá vodní elektrárna. Větrné elektrárny jsou tady na dlouho ještě asi jako spíš takové naše přání, jakoby stabilního zdroje obnovitelného. My jsme malá země, ono na tady asi není moc místa na větrné mlýny. No zatím to tak vypadá. Takže veřejné osvětlení, které svítí v noci a úplně se nepotkává s výrobou fotovoltaické elektrárny, může být problém. Dá se to řešit nějakýma bateriema, které pokryjou aspoň část té doby, kdy vyrábí fotovoltaika. Ale my máme za to, že vytvořit komunitu, která bude mít výrobu a bude dodávat tu elektřinu i v noci, tak to je jako daleko efektivnější. Protože zrovna ty veřejná osvětlení, ono
Málo kde se o tom ví, i třeba na těch obcích my pomáháme zpracovávat energetické koncepce, zavádět managementy a tam se dostanete až na úroveň těch faktur, že sledujete ty roční spotřeby a tam až zjistíte, že opravdu to jsou jako jedny z nejvyšších položek. Čistírny odpadních vod a veřejná osvětlení. A jsou to takové položky, že tam už opravdu se vyplatí řešit to, jak tu energii udělat, jak ji vyrábět, dodávat efektivně a pokud možno levně. Magdalena vypadalo, že chce něco dodat. No, my máme jednu takovou úžasnou obec, Svatý Ján, kde už jsme s tím začali. K tomu já bych si chtěl dostat, ale teď jsem si všiml, že Adéla zmínila v té odpovědi takové jedno kdyby. A já jsem tam cítil, že to je kdyby ti velcí hráči asi lépe k tomu přistupovali, nebo takhle, zeptám se úplně jinak. Jak k tomu komunitnímu sdílení přistupují velcí hráči, které jsme tady už jmenovali, nebudeme je znovu jmenovat, jak na to nahlížejí? Asi se jim to moc nezdá, bych řekl. No, je to něco, co dlouhou dobu si řídili po svém a teď se jim do toho snaží spousta lidí mluvit. Decentralizace, jako když se řekne decentralizace, tak v tom ohledu těch 2 nebo 3 velkých, vy jste zmiňovala 3 velkých distribučních společností, z toho jedna teda je polostátní, tak tam to asi nerezonuje dobře, decentralizace, no, slovo. Možná ještě méně než třeba v zahraničí, tam není úplně obvyklé, že by distribuci, to znamená ty sítě, vlastnila jedna firma a vlastně ta stejná firma i obchodovala s tou elektřinou. Tam to bývá dost často jako jasně oddělené, že jsou to oddělené sektory. U nás se to potkává a možná i proto je to jako to silnější. Je to jejich biznis. Jako dá se to chápat takhle. Jasně. Oni prostě mají to nastavené jako business model a potřebují vydělávat. Oni nebudou přistupovat k něčemu, co jim bude generovat menší zisky pozitivně samozřejmě, nebo vstřícně, to je pochopitelné, jste to řekla dobře. Dobře. Co my vnímáme jako třeba nějaké překážky u toho sdílení, když teda už si člověk řekne, jo, tak jdu do toho, tak jedna věc je, že vy co ušetříte, tak ušetříte jenom na ceně silové elektřiny, protože distribuci vy budete platit vždycky. Pokud ta elektřina vám vstoupí do distribuční sítě a vodní zase ji budete čerpat jako odběratel, tak vždycky platíte distribuční poplatky. Jediné, kde to je od toho osvobozené, je to sdílení v rámci bytového domu. Jo, tam se to bere, že ta elektřina běhá po vašich rozvodech. Takže vždycky platíte distribuci a to i v případě, že to o tom zase málo lidí ví a dokud jsem to neřešila jako detailněji, tak jsem vůbec neznala pojem měření po fázích. To je taková česká specialita. To mi řekněte teda. Kdy u nás, když si představíte fotovoltaickou elektrárnu, tak vy v určitou dobu vyrábíte. Ale vyrábíte a posíláte to po té jedné fázi. A teď se vám může stát, že doma máte zapnuté 2 spotřebiče, každý s poměrně velkým jako výkonem. Tak ten jeden kdy vyrábíte. Tak ten jeden spotřebič si to vezme z té fotovoltaické elektrárny. Ale ten druhý už jako tamto ta fáze nestačí, tak si to tahá z druhé fáze a to už berete z distribuce. Takže vy v tu stejnou chvíli, takže ve chvíli, kdy já vyrábím a pustím pračku, myčku a sušičku, tak mi to jenom pere a zbytek mi jde. A do toho posíláte ale přetoky, protože ta pračka a myčka dohromady třeba si nevezmou tolik, jako co ta fotovoltaika vyrábí. Takže vy to posíláte do distribuce, ale zároveň nakupujete z distribuce. Za větší peníze, než to posílám, než to oni vykupujou. Jo. A takže ono tady došlo i k tomu paradoxu, že vy si můžete sdílet sám sobě. Takže nejen, že jako to přímo spotřebováváte, ale já třeba mám u sebe taky nastaveno, že sama sobě sdílím nějakých 5% z těch přetoků, ale už to mi udělalo nějaký desítky kilowatthodin. To si musíte nastavit. To si musím nastavit. Jo, přesně, jako ten aktivní zákazník, že si založíte tu skupinu sdílení a sdílejte sám sobě. Ale vždycky budete platit tu distribuci. Jo, pořád se bavíme. Protože mi to přijde přes ty dráty. Jo. Takže u nás Česká republika je v tom poměrně rarita tady v Evropě, takže my používáme takzvané měření po fázích. Jinde funguje takzvané součtové. Vyrobíte tolik, spotřebujete tolik a tam se to vyruší. A to nasdílení, respektive to nasdílení sám sobě, to si nastavuju u toho distributora, předpokládám. Je to EDC, to elektroenergetické datové centrum. To je ale jako výborný tip,
ty, kteří nás poslouchají a už tohle řeší, a to jsem třeba i já, to jsem nevěděl, vy jste mi to říkala předtím, ale tohle je dobrá pointa. Jak jste, nebo takhle, vy jste mi to taky říkali obě dvě, že se nedá úplně inspirovat v zahraničí. Já vždycky říkám, jsme blízko Rakousku, tady v jižních Čechách, tak pokud jde cokoliv převzít z Rakouska a uspůsobit to na ty naše jihočeský poměry, tak se to má udělat. Já jsem to mnohokrát vlastně takhle udělal. Lze se inspirovat v Rakousku, tady v tomhletom komunitním sdílení energií? Chceš to mluvit? Magdalena. Tak já to vemu velmi rychle a stručně. Tak Rakousko máme v podstatě za humny, takže co se týká té vzdálenosti, tak tam by asi nebyl problém. Co se týká energie a těch zkušeností přivzatých, tak tam jsme na míle daleko. Už jenom proto, že oni mají jinak nastavenou legislativu, jinak tam mají ty distribuční poplatky, a jsou tam tomu více otevření, mi to připadá naprosto normální, běžný, jako komunitní energetika, sdílení. U nás to úplně tak jako není, jako já poslat energii sousedovi a soused mě, a kdo na tom vydělá. A oni to mají nastaveno trošku jinak. Ale ty příklady tam samozřejmě jsou úžasný, ať už, že mají sdílené auto, které se dobíjí přes fotovoltaiku, která je obecní nebo si, my tomu tady říkáme provozně, kup si svůj panel, že si obec nechá vystavit na obec nebo na školu fotovoltaiku, ale já jako občan té obce se na to složím. Super. A pak mám snížené ty částky za energii. Takže ty příklady tady jsou, my bychom je rádi, nebo my je právě v rámci Enerkomu se snažíme dostat do podvědomí a snažíme se, aby jsme i my měli takovéto příklady. A jedním z takových příkladů, jak by to šlo dělat, je právě obec Svatý Jan. Já vím, krásně, vy jste se k tomu sama krásně dostala, já bych to řekl taky. Jsou příklady dobré praxe. Vy jste říkali obě dvě na začátku, že je to všechno, nechci říct, že úplně v plenkách, ale už vlastně pomalu se přestávají používat plenky, když to použiju, tuhletu parafrázi, a teď už se začíná chodit na nočník. A na nočník už chodí ve Svatém Jáně. Jo, ještě jak říkáte v plenkách, tak já se nemůžu jako neodpustit, neříct. Já si pamatuju, že jsme před 15 lety byli ve Velsu podívat se právě, jak funguje fotovoltaika, a nám tam říkali... Před 15 lety. A oni nám říkali, tak pojďte si pronajímat střechy od občanů, kde můžete mít fotovoltaiku a sdílet si tu energii. A my jsme mě koukali jako... co nám to tady povídáte? S českou mentalitou těžko asi se zamyslet. Takže 15 let je tady a my začínáme, super. Začínáme se uvažovat o sdílení a pronájmu a společném nakupování solárních panelů. No, příklad dobré praxe. Teď jsme u toho znovu. Svatý Jan. Co jim tam dobře funguje teda? Tak Svatý Jan je taková malá obec. Krásná na kopci. Přesně tak, v jižních Čechách, tady u nás na kopečku. Je tam úžasná paní starostka, Růžena Baláková. A ona je stejného vzrůstu asi jako já, ale nás diváci nevidí, takže my jsme sice malého vzrůstu, ale jako máme... Zpěvák Princ. Ano, ale zastáváme názor, že je potřeba začít něco dělat a že vždycky lepší dělat něco, než nedělat nic. A právě obec Svatý Jan vždycky jde do každé akce s námi, když my něco jako vymyslíme, tak se snažíme to nějakým způsobem uchopit. Ale oni už jsou dál, oni už před... Adelka mě doplní před 2004, takže před 20 lety si tam vlastně vybudovali teplárnu, jestli se tak dá říct, výtopnu na štěpku, a díky tomu distribuují teplo do svých obecních budov, ale zároveň i do budov nebo respektive do rodinných domů, které jsou vlastně v té dané obci. Takže to byla vlastně jakási prvotní impuls energie už v té době před 20 lety, takže my máme také ty příklady. Mám zákeřnou otázku, Magdalena. Zkuste. Když to takhle hezky říkáte, jak to v tom Svatém Jáně dobře teda zavedli a funguje, jaká jsou teda data, tvrdá data, mě zajímají novinářsky, jo? Kolik ušetřili? Nebo kolik ušetří? Jsou tam řádově, jo? Dá se to říct, víte to?
Je to zákeřná otázka, nebo si to Je to zákeřná otázka, protože asi na paní starostku. Ne? Spíš na paní starostku, ale jelikož Enerkom zpracovával pro svatý Jan energetický management, takže my jsme ty data začali sbírat, protože my zastáváme názor, že abychom mohli něco řídit, tak musíme znát ty data. A pak, když známe data, tak je můžeme řídit a můžeme je sledovat a můžeme je rozdělovat. Takže tam se nám nějaké jako věci ukázaly. A tak to řekněte v nějaké jako obecnější rovině, co se vám tam vyjevilo. Šlo by to? Jistě se to vyplácí. Určitě se to vyplácí. Každopádně myslím si, že o 1/3, jestli se nepletu, mají ty byty levnější energii na to topení, než by... Myslím, že o 1/3, jestli to tak je, než by jako brali, než kdyby si topili sami oni doma. Já teď nevím, jestli tam vychází 700. Teď navyšovali. Teď navyšovali asi po 2 letech jako sazby. Ale pořád se jim to vyplatí těm domácnostem i obci, pořád by připojený na tu výtopnu. Tu štěpku. No, myslím, že to je 1/3, ale přesný data, teď jste mě zaskočil, nevzala jsem si sem data, ale určitě... Nebyli jsme na to domluveni, takže je to v pořádku, ale mě to zajímá, je to vlastně i dobrá inspirace, jmenujeme tady svatý Jan nad Malší pro ty, kteří by se chtěli inspirovat. Pokud bys byl starosta nebo starostka, která nás teď poslouchá a chtěla by se dozvědět víc, tak oslovit vás, anebo paní starostku ve Svatém Jáně? Tak může nás a může i paní starostku ve Svatém Jáně, protože bych byla upřímná, paní starostka je zároveň členkou MAS Sdružení Růže a zároveň je místopředseda Enerkomu Růže, takže o to má velké povědomí, ale takovým průkopníkem, takže teďka si vlastně udělali fotovoltaiku na obchodě a sdílí tu energii právě do toho obchodu, do té výtopny a zároveň ještě do školy a do hospody. Do hospody. Do hospody, no. A musím ji pochválit, protože když už je tam fotovoltaika, tak díky... To znamená, řízky smaží na sdílené... Ano, na sdílené energii. A ještě jim tam udělali nabíječky na kola a na auta. A jedna je právě na hospodě, protože když už do hospody, tak samozřejmě na kole. A když do obchodu, tak na kolo nebo autem, takže tam je i na auto, i na kolo nabíječka. Tak ve Svatém Jáně nejenom, že jsou výš, tak jsou asi i o něco dál. Co jsme tady dneska řekli zajímavého? Pojďme si to tak jako shrnout. Dá se říct, že energetická společnost Enerkom Růže umí pomoct s dotacemi, umí poradit, jak si pořídit fotovoltaickou elektrárnu na dům. Umí poradit i samosprávě o tom, jak si nasdílet energii v rámci obce. Umí pomoct dotacemi. Je to tak? Já to shrnuju, vy na mě tak jako koukáte, kývete. Zatím všechno říkáte správně. Fajn, děkuju. Já se snažím přemýšlet, co jsme tady zajímavého řekli. Pak tady byla ta zajímavá věc o tom fázovém měření, jestli to říkám dobře. To z toho si odnáším teda já dost jako velkou zajímavou zkušenost. Což jsou vlastně takové ty konkrétní příklady a nápady, které se člověk dozví, pokud začne tuhletu problematiku řešit a třeba za váma přijde. Jo. Určitě. Já bych možná ještě doplnila, co jsme neřekli, že ono vlastně ke sdílení potřebujete mít ten takzvaný chytrý elektroměr. A je to zase věc, na který třeba někdy to nadšení končí, protože... Stojí peníze. Ne. Tím, že se zaregistrujete jako do té skupiny sdílení, máte ho zdarma od distributora, což je skvělý, do 3 měsíců jezdí dřív. Jenomže vaše odběrné místo na to musí být připravené. A to, abyste vlastně posoudil, zda vaše odběrné místo splňuje ty podmínky, jako, když je tam nebo ne. nějaký háček, musí být připravené. Tak jo, jsou prostě distributoři vydali podmínky pro připojování nebo osazení tady těch elektroměrů, jsou známé, ale laik to běžně nepozná, takže my už třeba máme domluvenýho elektrikáře, který z fotky vám dokáže říct, jo, to si myslím, že bude, nebo to si myslím, že jakoby potřeba ještě tyhle ty úpravy, případně dojede na místo. A co jsou takhle prakticky takové úpravy, které je třeba udělat? Kdy víme, že to opravdu jako neosadí distributor, tak jsou třeba takové, představte si, staré rozvodové skříně v panelácích s tou plechovou maskou. Aha. Tam vlastně musíte mít přístup k internetu, ten chytrý elektroměr odesíláte data každou 4 hodinu a musí být jako dostupný vlastně k tomu internetovému připojení. Aha. Pak je tam relátko, který
nevím úplně. To znamená, musí se osadit celý ten elektroměr úplně novou technologií, jestli to dobře chápu. Oni vám vezmou váš elektroměr a nasadí tam ten nový, ale musí to být opravdu to připojení, ty drátky, ty relátka, co tam musí být, tak musí splňovat ty jejich požadavky. Aha. Tady ta výměna se může pohybovat od 2000, když to bude úplně jednoduchý, ale až třeba po 40 000, pokud je to ten starý plechovej, často na těch obcích ve starých domech. Jasně, stoletý barák. A no dobře, to už nebudu zabíhat dál. Dobře. Adelo, ještě něco, co jsme zapomněli, co jsme tady zmínili, nebo co bychom měli říct takhle závěrem? Už se chýlíme pomalu ke konci našeho rozhovoru. Já si myslím, že určitě nikdy neuškodí se zeptat. Jo? Buď to, jak říkám, jsme tady my jako energetická komunita, ale určitě ptát se i ve svém okolí, koho máte, třeba na ty zkušenosti. Nám se nejvíc osvědčilo, jak ti to funguje, proč ti to něco nefunguje, co jsi s tím dělal, když ti to nefungovalo. My jsme jedno z mnoha společenství, který tady vzniká a za tyhle výměny těch rád a zkušeností jsme hrozně rádi, protože nemusíme prošlapávat stejnou cestu a zakopávat do ty stejné věci. Takže doporučuji i lidem, kteří by se řekli, jo, to zní dobře, buď to jako mám tu fotovoltaiku a sdílel bych, anebo já bych rád měl tu jakoby zelenou energii, že nechci podporovat třeba nějaké velké hráče, ale zaměřím korporáty, dejme tomu. Tak prostě zajímejte se o to, ptejte se. To je dobré slovo na závěr. A já mám jednu ještě otázku. My jsme tady zmínili pár takových věcí, které by jako do budoucna byly krásné, aby fungovaly, ale když to vezmu na tu krátkodobou budoucnost, co si přejete, aby co nejrychleji u nás, nebo aby za vás teď se stalo, a co je vlastně v tom hledáčku toho, co by se mělo stát v téhleté problematice energetických komunit a komunitního sdílení a tak dále. Té problematiky, o které bychom tady mohli mluvit ještě klidně hodinu, možná bychom na to mohli udělat celý seriál, ale tohle to je čistě ad hoc podcast. Tak co do budoucna vlastně vás čeká takového v tom krátkodobém horizontu? Tak já si myslím, že z hlediska ekonomiky my bychom uvítali slevy na distribuční sazby. Co tomu brání? Není tady k tomu vůle. Není vůle, jasně. Někdo to musí zaplatit a nechtějí diskriminovat ty, který nezdílejí. Takhle se nám to podává. Okay. Kvůli efektivitě toho sdílení my bychom uvítali takzvaný dynamický alokační klíč, což už tady asi nebudeme úplně rozebírat, ale bylo by to prostě nastavení na reálně vyráběnou a spotřebovávanou energii. Podle toho by se sdílelo. A co ty, Magdo? No, já bych asi nešla tohle odbornou cestou. Já bych řekla, aby se lidi přestali bát, aby zkoušeli něco nového a byli soběstační. Jako chtěli být soběstační v širokém pojmu a aby jim nevadilo, že tu elektřinu nasdílí tomu sousedovi a on zrovna bude používat tu jejich elektřinu. Dobře, já bych na závěr možná řekl, že ta cesta tady je a navíc ta popularita, dejme tomu samovýroby elektrické energie, je teď čím dál tím vyšší. Vidím to i já na naší vesnici, takže tím bych to uzavřel, ten podcast, který jsme natočili s Magdalenou Chytrovou, manažerkou MASKu Sdružení Růže a předsedkyní Enerkom Růže. Díky, Magdaleno. Taky děkuji. A Adelou Pixovou, koordinátorkou Enerkom Růže, odbornicí na slovo vzatou. Děkuji za tipy, Adelo. Rádo se stalo a já děkuji za tady tu příležitost. A my děkujeme za poslech tohoto ad hoc podcastu. Pokud budete mít nějaké dotazy, neváhejte se na nás, respektive tady na dámy, obrátit. Naslyšenou. Naslyšenou.